여기가 한번 네. 딱 비치되는 데 여러 판이 있대. 돈이 없는 거. 저 빨리 보마루 세냐. 아베. 보마 누가 결혼 왔대. 네. 아직 빨리 깨졌다. 그 아래 또. 아니 불에 카메라 사는 것도 봐. Takže čtyři jsou vevnitř, jo? Čtyři po stranách. Jsou vzadu a čtyři po stranách. Ne, ne pět jich je vevnitř. No. Hmm. Udinka, ale... A ještě jedna dozadu. Udinky. Pět, devět, dvanáct. No, pojďte, nějaká není pověšená na středním skle. Někoho ještě dopředu můžete. Přilepit ho tam. Někoho přilepit dopředu. Nějakýho pavouka. Mně to někdy přijde prdel, ale mně to přijde, že si ty holky tak jako zneužívají. Hmm? Že jsou schopný vrát jakoukoliv kravinu a vzadu. Tady to borbou o ty soupy a vzadu, o tu lavičku je to. Jdem! Tak pomalejc. Čo? Nejedou, nejedou. Jo. Jo, no. No, teďko se tady dělá rekord do malinkýho autíčka 1,70 m dlouhýho na spory 10 nebo kolik 12 volek. Jo. Můžem. Já vezmu kameru a ne, filmuju to. Ale to jedeme. Dobře. O. Jedou pomalu holky. Bylo to rychle nic nemůže. Hmm. Můžeme rychlejc, už nás doháněj. Dobrý, dobrý. Dobrý. Je to výborný, přidáme trošku. A na ten sloupek, jsem lep. Stop. Ještě. Dobrý.